Květnovou noc literatury mohli zažít lidé také v Českých Budějovicích. Festival uspořádala v krajském městě Jihočeská vědecká knihovna. Na zajímavých místech ve městě četli ukázky z beletrie herci Jihočeského divadla. Je to strašně příjemný, protože já se tam potkám se spoustou lidí, kteří přijdou. Máme vlastně 20 minut čas, takže my si mezi tím povídáme si o knížkách, povídáme si o divadle, o lidech a tak. Takže loni jsem byla na Hvězdárně a zažila jsem tam krásný pohled do dalekohledu v noci a spoustu potkání s hezkýma lidma, kteří rádi čtou a chodí do divadla, takže co víc si můžu přát. Herec vlastně nečte tak často, že jo? A je to pro něho důležitá disciplína, čteme akorát na čtených zkouškách a pak už to musíme umět, takže vlastně naučit se číst je vlastně doména rozhlasu, knížek, literatury, a takže určitě to vítám. Je to i pro mě jako pro profesi velmi dobré. Svou premiéru pro veřejnost měl při této příležitosti obnovený vodojem pod vodárenskou věží. Zvolili jsme právě tuhle komorní malou akci, protože se domníváme, že krom prohlídek, které chystáme, doufáme na podzim letošního roku, je to přesně ten prostor pro takové ty malé komorní nízkožánrové akce. Na vodojemu se pracovalo rok a půl a rekonstrukce přinesla zajímavá poznání. To snad mohlo být jenom za dob minulých takováhle devastace. Tady to bylo obestavěno garážemi, uvnitř toho vodojemu bylo vystavěné patro, tam byla sauna, což je pro mě naprosto nepochopitelné a do té doby, než jsem to viděla na vlastní oči, to bylo i nepředstavitelné. Takže to znamenalo, že nejenom, že jsme bourali okolo, ale bourali jsme i vlastně celý ten vnitřek, jak budou moci návštěvníci potom vidět. V podstatě vraceli jsme tu původní kopuli. A pro mě se zrodilo něco naprosto úžasného a je to přesně podle dobových fotek a my jsme na to nesmírně pyšní. Originální prostor byl pro návštěvníky Noci literatury určitě zajímavou zastávkou na cestě k Hvězdárně nebo k rozhlasovému studiu. Středoškoláci v těchto dnech skládají závěrečné zkoušky. Písemnou státní část už mají za sebou a svou odbornost teď prokazují při školní části maturity. Jsou praktické zkoušky, potom mají odborný blok a potom mají obhajovou maturitní práce. Takže to budou mít asi přibližně do konce května a 29. května bude slavnostní vyřazení a doufám, že jich tam bude něco nejvíc. Na střední odborné škole veterinární, mechanizační a zahradnické v Českých Budějovicích se tak maturovalo třeba u kombajnu nebo na takzvané pitevně, kde své znalosti prokazovali studenti veterinárního oboru. Je to různé obor od oboru a samozřejmě kluci z mechanizace zase se musí prokázat, že umí, dejme tomu, práci s kovem, práci se dřevem, nebo samozřejmě i řízení motorových vozidel. Se buď dává do rychlá nebo do pomala. Mnoho studentů si na této škole může splnit sen. Studují, co je opravdu baví a vědí, že se ve svém oboru dobře uplatní. Mají také jistotu, že budou kvalitně připravení i na studium na vysoké škole. Tato škola má jednu obrovskou výhodu, že semka chodí děti studovat hlavně, kteří mají zájem o ten obor. To znamená, veterináři mají zájem právě o zvířata, zase kluci z mechanizace zájem o techniku, hlavně zemědělskou techniku, zahradnice zase samozřejmě zájem o nějaké zahradnické práce. To znamená, že tím pádem ten zájem tady je, což bylo vidět i, že jsme to mohli ukázat právě na tom výstavišti, kde jsme byli v rámci hobby vlastně celý vlastně týden, kde jsme mohli se prezentovat a ukázat, co vlastně děti umí. Na výstavě návštěvníky zaujaly praktické ukázky agility sepsy nebo možnost koupit si výpěstky ze školních skleníků. Děti obdivovaly malou i větší zahradnickou a zemědělskou techniku nebo aranžmá z květin. Třeba i oni se stanou zahradníky nebo zootechniky. Své prváky na další školní rok už mají na střední odborné škole veterinární, mechanizační a zahradnické spočítané. Dneska musím říct, že už máme plno, veterinárka je úplně plná. Mechanizace, ta nám chybí jenom dva zápisové lístky, to znamená 58 zápisových lístků, chybí nám vlastně už jenom 2 do 60. Zahradnictví je to obdobné. To znamená, dá se říct, že máme školu plnou.